prolejí. Máme tady šneky. Echa zbravím. Omlouvám se, že jsem dlouho nenatáčel. Nebylo nějak času. Co bohužel. A tak aspoň máte po hodně dlouhé době první videjko. Další. Vlastně první videjko po delší době tady se šnekama. Tak africký. Více si můžete najít na trankách, co se týče potřeby, tak podložka, kokosová drč. Co se týče jídla, tak je to jedno, okurky, je zelenina, ovoce, prostě pohodička. Potřeba je sépivá kost, aby se jim mohla vyvíjet ulita a nějaká miska s vodou. Co se týče příloh, tak můžou si tam dávat takhle klacky nebo kameny. Jenom základní informace pro výchovu takovýhle šneků. Kdyby někdo měl zájem. Tady ten kokos, tady ta kokosová drc se dá najít skoro každým jdem z Verimexu a su a co zdiče ty sépijový kosti, tak taky. Šetry můžete nazbírat kdekoliv, to je jedno. To neřeší. A co týče zeleniny, tak stačí z obchodu. Když být čím kvalitnější obchod, tím kvalitnější zelenina, tím větší plus pro tady ty šneky. Video natáčím ve dne, takže jestli zalezou do ulity, tak se vám omlouvám. Právě teďka vyšli ze svého přepravního boxu a jsou v celém výběhu, takže kdyby něco, tak jsou v tomhle výběhu poprvé, takže asi zalezou. Ale doufám, že to tak nebude, takže máte videjko se šnekama. Pokud se vám tady ty šneci líbí a chcete další videa se šnekama, tak dejte like. A dejte odběr, pokud se vám videjko nelíbí, tak dejte dislike. Mně je to jedno. Jinak, kdybyste někdo se mnou chtěli mít kontakt na Messengeru a máte ho, tak mi napište, jak se na Messengeru jmenujete, já si vás najdu. A musíte se starat o hledání, ne, já si vás najdu, ale podle toho, jak to budu stíhat, ne? Nemůžete s tím počítat, že se vás najdu hned, může to trvat klidně i týden. Může to trvat i klidně týden, takže je to prostě v háji. Nebo jak by řekl Pedro v prdeli. Doufám, že se vám teď až netlíbí. A kdybyste si je chtěli koupit, tak ve Zverimexech. Hledejte, najdete. Ale ve Zverimexech, kde mají zvířata, nemají nějaký zvířata, ne, v těch Zverimexech, kde mají jenom krmivo. Nemají jenom krmivo, výběhy, takovýhle blbosti.
Jinak, jestli se budete chtít ptát na mail v komentářích, tak pokud tady budou ohlasy, tak hodně dobrý ohlasy a budete to chtít, tak udělám pettek. Pettek s tady těma dvouma. Děláme to trochu jinak s tím pettekem. Jestli budete chtít pettek, tak do komentářů napište hashtag snack africký. To bude lepší, abych věděl, kdo chce pettek a, komu se nelíbí video. Jo, a je mu to jedno. Když je vám to jedno, tak napište, když fakt chcete ten pettek, tak prostě napište hashtag africký janky a nebo hashtag šnečí pettek. Takhle to uděláme. Co pady si chci koupat, kámo? Kdyby se to nějak třáslo, tak se omlouvám. Nenatáčím to zrovna na dobrý přístroj, natáčím to na mobilu. A doufám, že máte aspoň kvalitní záběr. Jinak šneci a friští nejsou nějak nároční, co se týče dostupnosti jídla, protože v okurku najdete v každém druhém krámu. Když máte Vietnamce, tak bylo zvlášť. Větek informací si můžete najít na internetu, tu nebo se poptat u specialistů. Bohužel žádný videa zvenku nebudou, dokud neskončí tady ta pandemie. Ale videa takhle ode mě z domova budou. A když si budete psát šneky, tak budou šneky. Sakra, šneci. Brčic. Jména řeknu na pettegu, kdybyste se ptali, takhle to chci říct, do prčic. Šmihrabe, jak jsem šťastný z těch šneků. A vzádi se na ten svůj domov musí ještě zvykat. A vypadá to, že si perfektně zvykli. Když hryzaj sépy, nebo spíš sépivou kost, aby měli je perfektní to. Já tam vždycky ten blbej prst. Proč jsem tam spíš ten prst, kámo? Tak, krásička. Výběh můžu ještě ukázat. Tady je obrovský klacek, ať mají po čem lézt. A jestli to fakt budete stíhat, tak budete chtít video ještě dneska. Tak napiš. Jestli to video budete chtít ještě dneska. Kávě vydání, nebo takhle, 24 hodin od vydání tohohle videa. Takže se dívejte. Takže až tam bude před jedním dnem, tak už se váhají, tak už tady ta výzva skončila. Skončila.
skončila. Tak. Otázečky nám nemůžete psát do komentářů a kdyby tady byl nějaký Star Wars fanoušek a nějaké otázky, co se týče mých reakcí na ty různé filmy, jo, nebo na nějaké postavy. Vy neptejte se mi na reakci na Jar Jara Binksa, protože to vám může říct, to je chodící zrůda, odporná. A jo, Gungan prostě. Vy Star Wars fanoušci chápou Jar Jara Binksa, no ještě z Clone Wars. Poděkuju, Clone Wars Season 7 už tady je. Já už protahuji, já už mám 11 minut. No nic, takže uvidíme se u dalšího videa. Doufám, že s těma šnekama by bylo dobrý ohlasy. A jinak nazdarek zárek lidi.